tračiš volje, ti svoj život na njoj. Prvoj se lopti daš lako smesti, na kojoj piše jedinoj ljubavi mojoj. Tak jak jsme dneska jeli, kluci? No tady normálně v tom Chorvatsku, když to bylo od začátku Chorvatska, jak kdyby kolem silnice byla jedna dlouhá vesnice. Když to bylo jen jednou, když jsme na tu silnici. Ze Záhřebu až do Karlovačka, vesnice. Jo. Asi 50 kilometrů možná. To bylo furt a předtím to bylo taky jako lepší, ale, no, ale ne o moc. Největší mezera mezi vesnicema byla podle mě třeba tak 50 metrů. Jo, no. Kde jsme mohli tamhle... No 70 jsme jeli možná, no. No jo, jo, tam jsme jeli 70, tak na těch 50 metrech a pak 50. A to, to jsme nadávali v Polsku, tady to je stokrát horší. To v Maďarsku to bylo krásný. Tam se jelo, co? Tam byla prostě rovná silnice od zhora až dolů a jeli jsme. Předlítli jak nic. To bylo... Jo, tak třeba to zítra bude aspoň trochu lepší, zítra dojedeme na Željavu. To je počkej, je to až... Počkej, tam jsou ty vodopády zítra. No taky. No, já jsem si říkal, že tam bychom měli dojet brzo, než tam bude hit, když tam budeme procházet. No. Ale máme to hodinu asi, ne? Jsem no zhruba, no. Myslím, že spojku, no. Jo, když bys tady měl vytažený lamely přece. Tady je celá spojka připravená, zkušem vnitřní. Jo. Taková malička. Jo, 105 má malou, jako na ten výkon. Jo, jsem tam přidal výkon a spojka to nezvládla prostě, no. Když jsem nebyl naložený, tak to zvládla. Když si víme, ale... že ta 3,5 jako má, já nevím, 3 kW, víc? No, 15 koní a ty má 16. No, tak. A tak jede to trochu rychleji, ta 3,5, no, ale spojku mám, mnohem větší, no. Kroumťák, jasně, no. Když roztočíš ty setrováky, tak kopec vědeš jak nic na čtyřku, že? Ještě jsme si neťukli, kluci. Na zdraví. Čau. Čau. Míčo, co to děláš? Opravuju motorku. Už zase? Ještě pořád. Chodí spojka, no. Domeček na okroužek, aby tady nechcel volej okolo tyčky. Tady mi v tom a tom nechodí. Podívej si, teďka to jde. Ale jenom tady, na tomhle tom kousku. Mm-hmm. Což to ono, když ta tyčka bude takhle, tak to chodit asi bude, ale... Jo, to by asi mělo. To by nějak možná škrábnout dovnitř, no. Já tam třeba okroužek ani nemám. To vidím prvně, že ty tam máš okroužek. Ale tohle co tam je, ne? Nějak udělaný. Jo, to jo, ale já to všude taky nemám. Já jsem, když jsem to nechtěl řešit, tak jsem si vyseknul gumu a ten vnitřní průměr jsem udělal menší, tu vnitřní díru, aby to prostě těsnil. Někde jsem to prostě neměl třeba nebo tak a nechtěl jsem to kupovat. To nevím, čím bychom tohle tady mohli prodat, jo? To taky nevím, no jako... Nevím. Možná šmirgl? Na tyčku, no, nevím. Na ten šroubováček, ten tam netnul, ta tyčka. Ta tyta tam je úplně natěsná, na šroub. Nevím, no můžeme to nějak zkusit. Jo, a to tady si to nějaký obroušení, to tady vystouplý, víš, to má být asi vyrovině, co asi tak myslím. Tyjo, to nevím. ČZT, to je pro mě velká neznámá. Jo, jo. Jsou stroje. Je zedácký. Jo. Jo. Uvidíme, co s tím. Rád bych se s vámi podělil o jedno své trauma z dětství. Znáte to takový, když kreslíte na základní škole ve výtvarce pavouka a vy ho nakreslíte s černožlutým zadečkem a všichni vám říkají, to není včela, ale pavouk a já říkám, že takovýho pavouka znám a nikdo vám nevěří. Všichni si myslí, že jste ho nikdy neviděli, tak to je přesně on. Jo, do dneška s tou mám trauma, jak mi nikdo nevěřil. Krásný pavouk, že jo? A je k vidění i u nás v Česku, nejenom tady v Chorvatsku. Osjećaj u meni da zauvijek te volim, moja
želja to je. Ja pjevam glasno, a ti samo kreni. Igraj moja Hrvatska, kad te vidim ja srce mi gori. Srce mi gori. Ono vatreno uvijek plantilo, neka se bori. Za tebe bori, jer te čekaju sve gore. Plitvických jezerech a za chvíli zase odjíždíme asi, protože tady je fronta tak na 5 hodin minimálně. Není vidět konec, to je za horizontem až. Jo. Jak se zakulacuje země, až tam je ta fronta. Je to fakt, neviděli jsme konec fronty. Takže tady jsme se podívali na Plitvická jezera. Tady je taky nějaký jezero. A myslím si, že to nám stačí a můžeme jít domů. Jo? Ukáž, koukej, ty to máš přesně takhle podle toho, jak tam máš tu helmu, tak tady máš takhle. Přesně takový pruh. Jo. Míša s Lindou ještě chtějí něco zjišťovat, ale já si myslím, že nepochodí. Takže uvidíme. Dneska už aspoň není takový hit. To by tady ty lidi v té frontě pomřeli jinak. Natočíme frontu, jak je dlouhá. A tady až tamhle někam brutálně moc dozadu. Úplně se tam zakrucuje a není v dohledu její konec. Úplně brutálně daleko. Úplně. Takže kašlem na to. Takže jsme zkusili druhá Plitvická jezera. Prej paní u přepážky, Linda to tam vyjednávala, nobody there! A je to tady stejný. Takže teď jedeme na Želejavu, protože tady nikdo nechce čekat celý den. A tady je Sárka. Ne. Ono vatreno, uvijek plantilo,
jedeme dobře. A to už jsme v Želivě, ale kde to je, to nevím. Aha. A myslíme si, ne tam. Je tam policia. Že tam je policia. Tak jsme se báli, že je tady policia. A policia si tady taky fotí. To jo, no. Jdeme si to prohlídnout. Já jsem si říkal, jestli si nemám třeba vzít náhradní písty do motorky, ale... Ale koukej, jak ty svíčky už jsou šroubovaný. Ale tady bys si ještě mohl vzít, koukej. Ale teď to vypadá, když bude potřeba píst, tak tady bude. Někdo, koho znám? Nevypadá to. Jo, to máš 14 válců. Poznává se někdo na těch samolepkách? Jestli se někdo poznáte, napište mi to do komentáře. Ty jsi zásvičku tohle? Ne. Tady je trubka nadržení. Jo, jsme v letadle. Neměli to moc dobře postavený, teda, když se jim to vyklá. Jo, tady je hic. Oho, tyjo, tady je věcí. To jo, no, ale každý si vzal suvenýr, viď? No. Míšo! Já se nevyznám v letadlech. Ty boja, jako bojím se celkem, že mi to uklouzne a uklouznu dolů. Tyjo, ty seš na křídle. A bylo to těžký fakt vylíst s tím oknem. A jsem v tom střepil, doufám, že jsi se nikde neřízl. Jo, je tady to fajné docela. Jsem snad nějaký paragán, ne? To zvládnu, no piči, ty vole! Kurva, kdo to vymyslel, že to chci kamerovat? Tome, ty sedíš úplně vepředu na motoru? Úplně na tom žebru, dámhle. Na tomhle, jo. Jo. Tak Sárka může fotit. Je to tady hodně velký. A všechno rozbitý. A není se tady někdo božral a někdo jako tudy, jak převrátil Trabanta, tak převrátil mu tu vůz. Podívat tam do těch dalších budov, jestli tam bude něco zajímavého, co? A tam byly jaké jaký domy zajímavý, to? No, že tam bych tam se chtěl zašel třeba. Tam to se stěl. Docela urbex tohle. Jen teda veřejně známý urbex. A naštěstí nedělám urbex, nebo naštěstí. Nevím, jestli naštěstí, ale zkrátka nedělám urbex. Ty vole. Tam je? Ježiši. Je to na videu.
Bych se nedivil. Chodíš to všechno tady? Jo. A i natáčím. To je na spadnutí všechno, ty jo. No, ale to mám jako takový. Mě to tady zabiješ. Právě není vidět pod nohy, no. No, je vidět trochu pod nohy. Vy tady počkáte na svět. No to snad ne, Maxim. Mám tam klíčky, no. A tady není ozvěna taková. A tady už to možná končí, nebo myslíš, že teď pokračovat se nejde vpravo? To bude, to, tady je, to bude asi hodně velké. Tam něco nahoře je. Ty vole, to je nějaký drák, ne? Ty to má tady zuby. Kde? Kdo to tady dělají? Kde já? Ukaž ten motor. Počkej, já nic nevidím. Počkej. Kde? Koukejte se tam. Tady nahoře, tady. Koukejte se tam. K němu všechno nemám. Ten beton tam prostřelený nějaký. Je to jakoby nějaký... Nějaký ty armatury. To, to je spadlej strop. Zkuste ještě jednou. To je strop, no. Asi vyrovaný. Takže jdeme ještě jednou dovnitř. My jsme nešli úplně dozadu, protože jsme se trochu báli, ale teď jsme viděli, že tam někdo byl. Tak, protože tam ze zadu se nesli nějaký zvuky a viděli strach, že tam jsou nějaký mordoři. Je to tady mega obrovský. Škoda, že na té kameře není nic vidět, abych to hrozně rád natočil, ale... Ty budu svítit, Vojta. Já, není nic vidět, no. Škoda. To tady obrovský. To nebudeme to snad ani procházet celý. Počkat, jdeme špatně. Yeah.
jak tam zůstala zapíklá ta svině. Jo, no. Hodně. Ale jako nebolí to, jen jsem cítil škutnutí, ale nebolí to. Ale docela začne. Jasně, no. To je ono prostě vyklad stále. To je pech. Vosa. No, vosa. Kdy ty to znáš, Vojko? Já to znám moc dobře z minulýho roku. No, snad to nezačne bolet. Dobře. Asi dobrá fotka, když se směješ. Já mám to půl pod vodou. Kluci! Jak se máte? Jo, jistě jsou bolí a chladnáši. Já mám dovolenou, Vojto. Kam jsme dojeli, kluci? Do Filipa. Do Filipa. Camping Filip. Jo, se utopilo. Ujeli jsme. Já budu, pan Filip na nás těšil, že nám to tady chystal. Pivo jsem zapomněl pod vodou. Ujeli jsme dneska 300 km a jsme u moře. Před moře je teďka pivo, vypij ho. Kluci, na zdraví. Tome, ty ne, ty už to máš vylít. A já si taky s váma tím, já tam mám morskou vodu v tom, to se dá taky pít, ne? Jo, nevím o tom teda. A tamhle jsme byli v Takeši ohradu. Jo. Že v noci je zadarmo. A je tady moc hezky. A přijeli jsme tak před půl hodinu asi. Jo. Je ty volí odnášej pryč. Počkej, to ani kam ta plechovka půjde s těma vlnama, jestli ke břehu nebo... Já jsem si to přezavol. Běžíš, já tu plechovku nechytnu. Neutop se, Vojto.